Tak ještě jednou dobrý večer. Vítám vás na dnešní debatě, která se váže k výstavě k nájemnímu bydlení, která probíhá od 16. května do 16. června tady v galerii Jaroslava Fadnera. A ta debata je již druhá v pořadí a minule jsme se sešli v úterý minulý týden a za účasti například Matěje Stropnického nebo pana architekta Kohouta jsme řešili, proč potřebujeme nebo zda potřebujeme nájemní bydlení. Možná vám prozradím ne úplně takové tajemství, že jsme dospěli k tomu, že nájemní bydlení potřebujeme. A my bychom dnes vlastně se měli posunout trošičku dál a bavit se o tom, jak se proměňovala podpora nájemního bydlení. Já bych na úvod začala tím, že asi představím sama sebe. Já se jmenuji Lucia Zachariášová. Dlouhodobě se zabývám sociálními otázkami, lidskými právy a je pro mě velmi zajímavé je vlastně promítat do různých jiných oblastí a odvětví. Bydlení je určitě jedna z věcí, která se sociálním tématem velmi úzce váže. A zároveň jsem taky zastupitelkou Prahy 3. Opět to je pro mě zajímavé i z tohohle pohledu. Dovolím si představit naše tři panelisty a panelistku. Jak se tak dívám, tak už jsou tři. Tak vezmu to z vašeho pohledu z pravé strany. Pozvání do panelu přijal pan profesor Ladislav Lábus, který je děkanem Fakulty architektury ČVUT a také má architektonický ateliér Lábus a myslím si, že jeho realizace většina z nás velmi dobře zná. Dobrý večer. Dále potom je tu pan Petr Lešek, který je členem architektonického studia projektu Architekti. A jednou z věcí, která je asi zajímavá v souvislosti s tématem dnešní debaty, je to, že navrhovali dům s pečovatelskými službami v Písku, který je i součástí tady výstavy. Architekti ze studia Projektil navrhli také Národní technickou knihovnu a jako člen České komory architektů se zabývá architektonickými soutěžemi a veřejnými zakázkami. Vítám vás. Dále potom po mé levé straně sedí pan David Tichý, který učí na Fakultě architektury ČVUT, je členem architektonického ateliéru Unite a je spoluzakladatelem Centra kvality bydlení, které řeší různé aspekty bydlení z pohledu architektury. A když jsem se dívala, co je oborem vašeho zájmu, tak mě zaujalo, že jste napsal diplomovou práci, která byla oceněna dokonce děkanem fakulty a byla o skupinovém bydlení a zabýváte se také bydlením pro seniory. A dále taky velmi intenzivně spolupracujete s veřejnou správou na různých koncepčních věcech. Tak vítejte dnešní debatu. No a jako poslední představím úplně vlevo sedící Petru Kolínskou, která je v současné době náměstkyní primátorky pro územní rozvoj a územní plánování a je také bývalou členkou zastupitelstva z Prahy 6, tedy má zkušenosti i s tou úplně nejlokálnější politikou a ta náměstě posléze něco poví o tom, jak se staví město k nájemnímu bydlení, jak jej podporuje a jaké jsou třeba i plány do budoucna. Já, jestli dovolíte, tak bych úplně na úvod oslovila pana architekta Lábuse. Já jsem si přečetla rozhovor, který byl s vámi veden před nějakou dobou na jednom nejmenovaném internetovém serveru. Vy jste v něm mluvil o panelácích, o sídlištích a mimo jiné jste říkal, že investoři, kteří staví vlastnické bydlení, se nedívají za horizont 10 let, protože nestaví pro sebe. Já bych se vás chtěla zeptat, jestli to tedy není tak, že nájemní bydlení může být jiné. Jestli ten přístup k tomu
nájemního bydlení může být jiný. Dobrý den. Jsem slyšet, jo, je to jo. Tak já jsem to myslel v tom smyslu, že aby se stavěly nájemní byty, tak proto je třeba vytvořit podmínky a to, že se nestaví, tak to o něčem svědčí. Jo? O naladění společnosti, o naladění vlastně, nechci říct trhu, ale toho, kdo vlastně takovýhle věci vlastně připravuje, takzvaně developuje, rozvíjí anebo financuje. Jo? Takže a chtěl jsem říct, že opravdu v dnešní době, pokud se chcete se realizovat tím, že investujete do stavby domů, tak se opravdu nevyplácí prostě investovat do nájemního bydlení. Není to náhoda, že dneska se vlastně veškerá téměř bytová produkce dělaná v soukromém sektoru, realizovaná v soukromém sektoru, tak se vlastně dělá na prodej. Samozřejmě, čím je to v oblasti, kde ty ceny bytů jsou nižší, že jo, tak tam je to vlastně horší de facto i z hlediska toho realizování bytu na prodej. Takže tím bylo myšleno, já jsem vlastně realizoval jeden nový dům s pečovatelskou službou v 90. letech v Českém Krumlově a pak jsem rekonstruoval dva nájemní domy tady v Praze a ty nájemní domy v Praze prostě byly už rekonstrukce, takže ty lidi si je restituovali a byli zvyklí na to, že tedy měli nějaký majetek, ten majetek stát vrátil a de facto to nájemní bydlení se dělá spíš pro děti s nějakým dlouhodobým horizontem. A pak samozřejmě do toho můžou vstoupit prostě obce a další prostě sponzoři, kteří to můžou podporovat. Já bych se vás tedy v návaznosti na to zeptala, jestli myslíte, že dnes tedy nájemní bydlení v České republice jako jedna z těch nabídek možností bydlení chybí a jakým způsobem třeba motivovat, ať už ty soukromé nebo veřejné investory k tomu, aby se více do toho pouštěli? No já si myslím, že chybí rozhodně nejen z hlediska potřeby vlastně sociální, ale i prostě žádná monokultura není zdravá. A je pravda, že prostě u nás to vzalo za posledních 28 let takovej švůj od toho, jak tady vlastně neexistovalo možnost vlastně soukromí byty, kromě rodinných domů, tak vlastně se to tady překlopilo do úplně opačné situace, že vlastně se stalo ideálem vlastnit byt a to samé vlastně ze stranu státu nebo města, úplně se vytratilo vlastně cíl mít nějaký vlastně vlastnictví nájemních bytů, čímž můžou ovlivňovat i tu bytovou politiku a tak dále. Navíc prostě lidi reagují opravdu vždycky z extrému do extrému, takže z té jedné doby výstavby panelových sítěž a vlastně nemožnosti vlastně byt se to překlopilo do úplně druhý absurdity, že jo, která opravdu nedává prostor pro bytovou politiku, proto i pro ty lidi, kteří de facto nechtějí se zatěžovat tím, že by vlastnili byt, ale vlastně je velice těžký třeba v nový výstavbě najít prostě nějaký byt pro jako nájemní. Takže si myslím, že to je rozhodně potřeba. Děkuju moc, já jenom možná to doplním čísly. Já jsem tady nahlédla do dokumentu, který mi poskytla Petra Kornická od roku 2010, kdy bylo v hlavním městě Praze 65 tisíc obcí nebo obcí vlastněných bytů, se v roce 2016 z toho čísla stalo už jenom 35 tisíc. To znamená, že o 30 tisíc to jednak pokleslo a druhak to původně bylo 11% veškerých bytů. A kleslo to v roce 2016 na 6%, takže ten trend vlastně je evidentní, že nějakým způsobem stále pokračuje. Já moc děkuju a navážu možná hned na tím, že se zeptám Davida Tichého, který se vlastně touhle otázkou nějakým způsobem zabývá, jestli byste nám mohl případně přiblížit, jak to třeba v minulosti s podporou nájemního nebo jiného než vlastnického, to myslím třeba družstevního, protože to určitě patří do jednoho z
specifického typu bydlení vypadalo a jak je to s tou podporou dnes? My jsme se tady na té výstavě snažili ukázat, že nájemní bydlení v té relativně novodobé historii sahá poměrně daleko, že to není otázka dneška, ale že první takový vlastně nájemní domy se objevovaly už v 16. století a samozřejmě souvisely s podporou vlastně tehdy třeba bankovní nejvíce chudé. A to nájemní bydlení se v podstatě začalo rozvíjet, když se bavíme o našich zemích, tak se začalo rozvíjet počátkem 19. století. Samozřejmě to souviselo nejenom se změnami ve společnosti, ale jsou to právě s legislativou. První takový vlastně, co umožnil první nájemní vztahy, byl občanský zákoník v roku 1811. A z té doby v podstatě také známe takový to nejznámější nájemní dům pražský Platýs, který několik let poté vznikl. A nájemní bydlení se postupně rozvíjelo samozřejmě tím, jak společnost ovlivnila druhá průmyslová revoluce, tak s tím souvisela i určitá kritika poměru v tom nájemním bydlení a první takový vlastně typologie známe z Karlína, takové ty Pavlačové domy, které se postupně měnily přelom 19. a 20. století. Už vlastně vnímáme takové ty první klasické schodišťové domy a v podstatě myslím, že to bylo 1873, konec 19. století, vznikl zákon o podpoře družstevního bydlení. No, to znamená, tam začaly ty první historie, která nám umožnila tady v českých zemích vznik vlastně družstevního, tedy už té formy nájemního bydlení. A ta debata vrcholila vlastně kolem první světové války, kdy vznikala právě legislativa podporující tyto formy bydlení, ale zároveň hned s tím souvisela vlastně první přicházející kritika té levicové avantgardy právě z poměry bydlení, které souvisely s tím obrovským přívalem dělníků a takového jakoby neutěšené situace. Určitě nejvíc známý jsou příklady z Anglie, kde vlastně vznikla nějaká teorie zahradních měst a samozřejmě se to dotklo i nás. A první republika věnovala tomu tématu nájemního družstevního bydlení poměrně hodně energie, když se podíváme do dobových časopisů. Dneska jsou spíš časopisy plný hezkých realizací, hezkých obrázků. Tenkrát, když se podíváme do dobové literatury, tak to byla neustálá diskuze o formách bydlení, o velikosti bydlení, jak ta typologie měla vypadat, co se má podporovat, co se nemá podporovat. A souvislo to i právě se vznikem další legislativy v roce 30, která podporovala v podstatě právě vznik posun nájemního bydlení a možnost výstavby v konkrétní podpoře vlastně obecních bytů pro sociálně slabé. Takže tam nejvíc vlastně sahá ta historie nájemního bydlení, kterou vnímáme vlastně pozitivně. Samozřejmě ten vliv levicové avantgardy souvisel nejenom s nástupem modernistického přemýšlení, které se nám dotklo nejen ve formě konkrétních domů, ale i vlastně urbanistické roviny, která se potom samozřejmě začala realizovat až po druhé světové válce a významně ovlivnila vlastně charakter obecně bydlení jako takového nejenom nájemního. Ještě, než se k tomu dostanu, tak bych zmínil v podstatě vrcholem určitě, kdy vzniklo na konci druhé světové války první koldomy. To znamená, taková ta představa, jak má vypadat vlastně nájemní bydlení, takové to ze společenštění vztahů, kdy člověk vlastně by neměl se chovat neprofesionálně, a naopak měl by chodit do jídelen, protože tam ho profesionální kuchaři ho dobře nasytí a děti by neměl vychovávat, protože profesionální vychovatelé lépe vychovají, takže s tím i ta doba souvisela. A nicméně ten rok 1848 znamenal, že ta modernistická ideologie nebo modernistická představa o bydlení se spojila právě s tou ideologií, kterou tady začala razit vlastně komunistická strana, tak se spojila a myslím,
že v roce 1950 vznikl první zákon, který v podstatě likvidoval ten princip družstevního bydlení. A konec 50. let znamenalo vytyčení takové té hromadné výstavby velkého počtu bytů, které samozřejmě byly všechny nájemné, jo, ale byla to vlastně výstavba čistě jediná. Jo. Nebyla v tom žádná bohatost. Bylo to ze zhora centrálně řízená vlastně výstavba, která se snažila to bydlení nějakým způsobem typizovat a zprůmyslnit, a vlastně s tím se do určité míry zprůmyslnili i sociální vztahy, které v tom vznikaly. Jo. Samozřejmě zvyšovala se kvalita bytu jako takových, ale i s urbanistickou a sociální rovinou vlastně úroveň kvality bydlení šla dolů. A zatímco v Evropě se koncem 60. let vlastně pouští od toho moderního vidění, především urbanistického, tak u nás vlastně ten stát tím, jak v roce 69 ten vývoj tady v podstatě probíhal, tak znamenal posílení vlastně této způsobu výstavby, který zdánlivě nás opouští po roce 89, ale nejenom zákony, ale vlastně i to, co jsme se jako společnost naučili, na co jsme si zvykli, tak vlastně ta typologie stavění víceméně zůstala u nás. Pravda, zcela jsme opustili to nájemní bydlení ve snaze se emancipovat, ta touha samozřejmě. A do určité míry logika věci, jako dostat to bydlení spíš k člověku, tak se dá, jak se říká, byla se vanička i s miminkem a dostali jsme se úplně na opačný pól, kdy víceméně to nájemní bydlení dneska mizí stále víc, stále ještě dneska, i když už to obce od toho pouští, tak stále se privatizuje bytový fond a můžeme vidět, že ty země třeba toho postsovětského bloku, jako třeba typicky Maďarsko, které privatizovalo ten bytový fond, že dneska v podstatě mají 98% bydlení čistě privátní, asi 2% nájemní, tak bylo vidět v tom roce 2008, kdy se postihlo něco, čemu říkáme nějaká ekonomická krize, tak je to postihlo nejvíc. A bylo to právě disbalancí mezi poměrem nájemního a soukromého bydlení, kdy právě ty vyspělé státy, typicky Německo, Švýcarsko, které mají vyrovnaný ten trh, poměrně vyrovnaný mezi soukromým a nájemným bydlením, tak čelili třeba té ekonomické krizi téměř bez potíží, bez srovnání právě s těmi státy, které více privatizovaly. Pravda, my jsme nedopadli tak hrozně jako třeba Maďarsko, ale taky se nás to dotklo víc. A takže nejenom ekonomický rozměr, ale samozřejmě ten sociální rozměr, protože nájemní bydlení představuje nějakou možnost mobility, nebo ta představa, že každý může být vlastníkem, se ukazuje jako ne úplně funkční. Mnoho lidí vlastně nedokáže být vlastníky. Jo, takže je to nějaká zodpovědnost, něco vlastně určitě, kdo je třeba členem nějakého většího SVJčka, tak vidí, jestli někdo má třeba dostatečnou kompetenci v tom zvládnout tu situaci nebo nezvládnout. A my se do určité míry říkáme o takové propasti, kdy chudí vlastníci vlastně často i bez těch vnitřních kompetencí ovlivňují nějakou naši budoucnost a ukazuje se, že nájemní bydlení z mnoha pohnutek je něco, i bez smyslu třeba diskuze potřeby pro sociální bydlení, že to je něco, co je naopak běžné v té vyspělé Evropě, jak bylo to běžné u nás historicky a asi bychom tu debatu měli posouvat tím směrem. Ani nevíme, že budeme mít potom řízky. Děkuji. Vy jste vlastně teďka v takové velké zkratce do jisté míry hodně shrnul to, o čem byla vedena ta diskuze minule. My jsme přesně tyhle ty vlastně výhody nájemního bydlení zmiňovali nebo zmiňovali panelisté, ať už architekti nebo sociologové. Já bych se ale ještě vás zeptala, jak je to tedy dnes, jakým způsobem je vedena ta diskuze třeba i orgánech veřejné správy na Ministerstvu pro místní rozvoj, s kterým spolupracujete jako nějaký odborný hlas. A jak se eventuálně staví ministerstvo nebo nějaká nejvyšší místa k tomu začít více podporovat nájemní bydlení, co jim radíte? Pokud
se nebudeme bavit o zákonu o sociálním bydlení, který samozřejmě tu diskuzi významným způsobem nastartovává a hledá vlastně tu míru podpory, kde by se nájemní bydlení mělo stavit, tak v té novodobé historii po roce 1989 jsme se s nájemním bydlením setkávali víceméně hlavně u specifických typologií, které byly vázané na státní dotace, které vypisovalo pro ministerstvo pro místní rozvoj. Typicky 90. léta a ty nejznámější DPS, to znamená domy s pečovatelskou službou, které byly zaměřené na konkrétní službu pro seniory. Jo? Posléze to byly dotační tituly spojené třeba s byty pro handicapované. Dneska ministerstvo pro místní rozvoj, když pominu takové ty obecné dotační tituly, jako je zelená hospoda nebo panel, tak míří už, a to je velký posun, třeba na komunitní bydlení pro seniory. Ale jsou to pouze specificky vybrané dotační tituly pro určitý vybraný segment, což se do určité míry dá pochopit. A teprve ta debata zákona o sociálním bydlení rozvinula vlastně, kam se má eventuálně nájemní bydlení posouvat. A nejvíce je to vidět právě v té cílové skupině, kdy vlastně se diskutují příklady zahraniční a víme, že západní Evropa, no v té vyspělejší části Evropy, se pod sociálním bydlením samozřejmě často vnímá běžné nájemní bydlení, které zahrnuje nejenom ty obecní byty, ale často i soukromé byty, ale podléhající třeba nějaké kontrole nebo dotačnímu titulu. A někdy je to, já nevím, typicky Rakousko, Holandsko, tam se ty počty pohybují jako i nad 50% a více. Jo. Ale bydlení samozřejmě úplně specifický téma, kterou bychom se tady mohli zastavit obecně. A je velice zajímavý, každopádně. Protože tam to není jenom o tom cíli a dotaci, ale je to především jak. Jo, a o to jde, že přes ten systém vytváří kvalitní obytné prostředí, což je vlastně princip nějaký udržitelnosti, který diskutujeme. A to je možná to nejdůležitější, jo? Že vlastně ta debata se nemá vázat jenom na cílovou skupinu, eventuálně kdo to zaplatí, ale že tím je spjatá nějaká celá vlastně stavba vystaveného prostředí. Co to znamená kvalita? Díky moc. Já se teď obrátím na pana Petra Leška. A jak jsem říkala, vy se hodně zabýváte architektonickými soutěžemi, veřejnými zakázkami. Já se chci zeptat na to, jakým způsobem to teda teď vypadá, jak se ta veřejná moc staví k tomu vypisovat právě soutěže na nájemní bydlení. A bylo to tady zmíněno, že se to zatím hodně točí kolem nějakých jako specifických skupin. Pro seniory, pro handicapované, nějaké dostupné bydlení pro nějaké znevýhodněné skupiny. Jaké jsou vaše zkušenosti třeba i s nějakým obecním nájemním bydlením, obecným lépe řečeno, jako nájemní bydlení jako takové pro kohokoliv, kdo chce zrovna bydlet v nájmu a nemusí být nějaké skupiny se specifickými potřebami. Tak skoro žádné. Jakoby doplním přesně to, že ty vesany to vlastně byly o tom, že byly dotace na DPSky a na sociální bydlení, takže vůdky tomu vlastně byly soutěže na ně. Tady vlastně se máme pár příkladů, které jsou vlastně důkazem podle mě toho, že to má smysl, že to přináší nějakou kvalitu navíc. Ty soutěže, kdy vlastně ten neúplně nucen, ten veřejný investor, ale minimálně si může vybrat tu soutěž jako takovou, a postupuje jakoby otevřenějším způsobem, jo? Že vlastně myslím, že platí obecně, že spíš inovativní právě je ten veřejný sektor, nikoliv ten privátní, že privátní prostě jde za nějakou jistotou, nemá moc zájem vlastně být inovativní, experimentovat, takže vlastně spíš jakoby obrací, nebo stát to samé dokola. Takže to vlastně jakoby vynáší, tak se to vlastně obrací a nikam to jako dál moc jako se neposouvá. To je vlastně jedna věc. Potom byl nějaký útlom, nevím, kde se skončila asi ten program finanční. A teď se objevil teda po těch asi 15 letech první soutěž na Praze 8 na bytový dům. Proč, nevím, ale je to vlastně jako první, která se po 15 letech objevila. Byl jsem trochu problémy, že jsme se komplikovaně dohajovali za komoru s Prahou 8, co je vlastně jako standardní nastavení soutěží, ale jako je to nějaká první, která teď proběhne, nevím, v jakou fázi ta soutěž, takže uvidíme, jestli se jako něco mění, ale podle jednoho
domů, to asi je těžko odhadnout. Takže znovu, pokud vlastně soutěže jsou ty, které přináší nějaké inovativní řešení, obecně jakoby je spíš může a má dělat ten veřejný sektor, nikoli ten privátní, protože prostě privátní jde za jistotu. A můžu se zeptat na nějaký třeba příklad dobré veřejné soutěže na nějaké nájemní bydlení, když pominu Prahu 8, o které nevíme, tak třeba i něco, co byste vybral tady z výstavy, nebo cokoliv dalšího, co pro vás je takovým vzorem vlastně dobře provedené veřejné soutěže, užitečně a správně nastavené? To jsou obecně ty 90. léta, takže vlastně právě DPS v Krumově, DPS v Písku, dvě takové vlastně stavby v Hraždovicích, v Třeboni a ještě vlastně jedna v Týnci nad Sázavou. Příklady vlastně, o kterých vím, že by proběhly a že třeba Putra zavedli kanceláře, nebo vlastně začínající kanceláře díky nim mohli jako nastartovat svoji praxi právě třeba v těch 90. možná i na konci 90. let. Takže to je vlastně věc, která je, řekněme, prověřená nějakými 15 lety provozu. Nevím o tom, že by v některých z těch domů byl nějaký problém, že by nefungovaly nebo přinášely nějakou komplikaci navíc. Nazdory tomu, že vlastně probíhaly právě výběrem otevřeným z návrhu. Takže vlastně jakoby ta veřejná práva šla z jediného pohledu do nějakého risku, že to vlastně nezadávala někomu, koho znala místnímu a vlastně po otevřené soutěži komukoliv se vlastně přihlásil a byl nejlepší podle výběru produkty. Takže tady vlastně vidím na výstavě některé z těch příkladů, které jsem jmenoval, moc jich není, ale jsou a dá se vlastně zpětně je hodnotit. Já jsem chtěl říct, že bohužel se vlastně ten stát v tom chová strašně retardovaně a zastává vlastně starý, dá se říct, v té době už úplně neatraktivní názory. Jo. V té době, kdy se začaly stavět ty DPSky, tak to byl ten nejpokrokovější způsob tehdejšího názoru, jak vlastně řešit otázku bydlení seniorů, protože ty lidi vlastně, to byl normální byt, kam si mohli nastěhovat svůj nábytek, nebyl to žádný domov důchodců, který ještě v 90. letech se stavěli čtyřlůžkový pokoje. Jo. A paradox je, že v těch domovech důchodců to lůžko jedno vycházelo přes milion, jo, přes 1 200 000 a tak dále. A ta dotace na ten byt byla 750 000 a často to byly dvougarzonky, čili řádově za 500 000 se dala postavit mnohem kvalitnější a svébytnější hodnota. Jo. A přitom už všude na světě se vědělo, že prostě sociální péče má jít za lidma, že se má poskytovat malý v intimním prostředí, pokud možno až domů a tak dále. A pokud stavět nějaký nový sociální projekty, tak třeba formou těch DPSek nebo vlastně malých kumulovaných. Tehdy se investovalo 6 miliard do nových domovů důchodců, které se stavěly, protože se museli vlastně nahradit ty kapacity umístěných v těch restituovaných zámcích a investice, jak mohli se prostě investovat mnohem rozumněji, já věřím, že levněji, ale někdy bohužel ten stát v té době vlastně hodně vedený liberálním způsobem se předpokládalo, že se to vyvine jako formou trhu a neviditelný ruky trhu a tak dále, ale pokud prostě ten systém zavedený na to, že je de facto v rukou těch vedoucích domovů důchodců a celého toho systému, tak prostě samozřejmě se to tímhle tím způsobem vyvíjí. Můžu ještě takový doplňující dotaz na vás, navázání. Já jsem 90. léta strávila v dětství o pubertě, takže si úplně nepamatuju, jak se tehdy diskutovalo o bydlení, ale co si já vzpomínám, nějaké své dospělosti, tak u nás se vlastně debata o bydlení příliš nějak zásadně nevede. A teď v poslední době teda otevřeli jsme otázku sociálního bydlení, což je ale pořád jenom jeden nějaký segment. Ale není to debata o třeba dostupné bydlení pro všechny nebo různých formách bydlení. Co si o tom myslíte vy, kteří jste asi v těch diskuzích mnohem hlouš a mnohem déle než já? Jestli a jak se tedy vede debata, veřejná debata o bydlení v České republice, možná na kohokoliv z vás? Se můžu začít rovnou, protože to je úžasná zkušenost, teda musím říct, jak dlouho, co se tady vedlo za debatu. V roce 2012 se derogovaly nájmy. A
15 let předtím probíhala odhadu, opustím z 15 let, každý rok ta samá debata byla o tom, jakým způsobem deregulovat nájem. Furt to samý. Ty samý aktéři, vždycky tam byli hlavně zástupci sdružení nájemníků a potom sdružení majitelů domů, který měli dva výrazný předsedy. A ta debata byla každý rok stejná, dokud nedošlo k deregulaci. Vlastně to bylo úplný zaklínadlo, jakým způsobem, co dělat s bydlením, protože všichni řekli, dokud nedojde deregulaci, tak se nic nezmění. A s tím souvisely všechny vlastně aspekty, které tu obecnou debatu o bydlení vůbec startovaly. Ale jak samozřejmě ta debata od 90. let o bydlení byla právě hodně o tom, co říkal pan profesor Vábus, to je taková ta volná ruka trhu a bydlení si má každý zajistit sám. S tím souvislo ne podpora chudších, ale podpora hypoték, jo, která dlouho fungovala. Protože vlastně byla ta představa, že bydlení je vlastně osobní záležitost a stát by do toho neměl zasahovat. Zdálo se to v tu dobu jako mnohdy všem jako zdravý přemýšlení, ale ukázalo se, že to nefunguje zase jako nějaký určitý extra. Paní Krásy, na tom kolicku už brouším otázky, já myslím, že ještě něco k tomu. Jenom bych to doplnil, je nutný si uvědomit, jaký změně tady po roce 90 došlo a kdo to řídil v té době. Jo? A i pan Klaus se neodvážil vlastně deregulovat nájemní. To byla vlastně jediná oblast, ještě kromě bank. Jo? A je pravda, že tyhle dvě oblasti, které se pořád regulovaly, tak dopadly poměrně špatně. Jo. A to, že si to pan Klaus se svým týmem netroufnul prostě v té době, kdy měli tu odvahu od 1. ledna roku 1991 otevřít ceny, volné ceny prostě trhu všeho potravin a všeho prostě, jo, což byl prostě obrovský risk, nikdo nevěděl, jaký to bude mít dopady. Jo. Nakonec to u nás neznamenalo tak velký výkyv, ale v jiných zemích jako Maďarsko nebo Polsko to mělo obrovský dopady, jo, a takže i tyhle ty vlastně hodně odvážný liberální ekonomové si netroufli sáhnout vlastně na deregulaci toho nájemného a spojit to, udělat to v jeden čas. Protože v té době prostě nájemný byl úplně směšný a se tady zmínilo, že za socializmu byly ty byty taky nájemní, tak on to mělo jenom tu formu, že nebyly těch lidí, ale to bylo dotovaný státem a vůbec to vlastně na sebe nemuselo vydělat, čili to bylo naprosto jako neefektivní, nekonkurenceschopný systém. Děkuji moc a já se teď obrátím na Petru Kolickou a přeneseme se do současné doby a do toho, co tedy dělá hlavní město Praha nebo svoji zkušenosti třeba i Praha 6 v městské části. Případně jsem se chtěla zeptat i na ten zmiňovaný projekt na Praze 8, jestli o něm nemáš nějaké bližší informace, tak jak Praha podporuje nájemní bydlení. Tak děkuji. Já než odpovím na tu otázku, tak bych k tomu, co tady zaznělo, měla asi 4 poznámky. Jednak myslím, že bychom měli mluvit o dostupném bydlení. To sociální bydlení přijde strašně zavádějící pojem, který to celé téma kanalizuje do nějakého strašně úzkého výseku. A myslím, že to téma hodné v té naší společnosti je dostupné bydlení. Jak s ohledem na příjmy, tak s ohledem na věk, s ohledem prostě na různé tělesné handicapy. Pak druhá věc, která tady jako pořád trochu zaznívala, podle mě tomu tématu strašně škodí, a totiž, že nájemní bydlení rovná se bydlení pro někoho, kdo něco jako nezvládl. Kdo prostě jako na něco nedosáhne, něco nestihnul, nevydělává dost. Prostě nájemní bydlení je plnohodnotný způsob bydlení, může být i pro velmi bohaté lidi. Nebudu tady opakovat to, co tu pravděpodobně zaznělo minule, to, co je na té výstavě, že prostě nájemní bydlení má spoustu výhod, člověk je flexibilnější, jiný byt potřebuje, když je mu 21, chce bydlet bez rodičů, jiný byt potřebujete, když máte 3 děti, a jiný byt potřebujete, když jste senior obdovělý. A vlastně jako ta představa, že budu 4x za život prodávat a kupovat byt, mě teda upřímně děsí. Takže podle mě prostě nájemní bydlení je plnohodnotná věc, která vůbec neznamená, že člověk třeba jako nevydělává to, jak by chtěl.
Třetí věc, myslím, že jsou to dva trendy, o kterých se málo mluví, a totiž, že hodně lidí nebo hodně domácností přišlo k vlastnickému bydlení za jako dumpingové ceny. To rozprodání obecního fondu, který byl obrovský, na Praze 6 se prostě takhle prodalo desítky tisíc bytů, tak ty lidé vlastně získali jako byt, na byt v životě třeba nedošáhli, protože jim ho obec prodala velmi levně. A to končí. To znamená, to penzum lidí, kteří si mohli koupit byt, považovali to vlastně za samozřejmé, že bydlí ve vlastní, tak tahle éra končí. A čtvrtá věc, a hezky to ukazuje to sčítání lidu, kdy vlastně 80% domácností, nebo 85% domácností v České republice hlásí, že bydlí ve vlastní. Ale co to znamená? Když nepočítáme zatím, kolik lidí má tu hypotéku. A to není ve vlastním, to máte prostě byt půjčený od banky a já nepřeju jako téhle zemi žádnou katastrofu a la Španělsko, ale jako určitě ta konjunktura, který teďka jsme, jednou skončí a prostě to bude nějaký procento domácností, které tu hypotéku nebudou moc platit. A o to takzvané vlastní bydlení skoro ze dne na den přijdou. A na to myslím, že musíme být připraveni. Takže jsou to jako tři poznámky nebo čtyři, které bychom měli mít na paměti, když mluvíme o nájemním bydlení. Jsem ráda, že žijeme v době, kdy to téma se jako dostává na stůl díky tomu zákonu o sociálním bydlení se o tom mluví a i ty všechny obce, které si bytový fond rozprodali, aby zjišťují, že nemají žádný, tak je nutí k tomu uvažovat, bez ohledu na politické preference, tak je nutí uvažovat o tom, jak dál. V Praze se nám tedy povedlo podle těch statistik vlastně si veškerý ten bytový fond rozprodat. Hlavní město Praha, nepočítá městské části, vlastně tuto chvíli 8 000 bytů. A protože už hodně lidem v minulosti slíbilo, že jim ty byty prodá, ten slib je rozumné dodržet, tak ten cílový stav někdy za dva roky třeba bude 6,5 tisíce bytů. Tak to nemusí být nikdo žádný expert nebo socialista, aby uznal, že to číslo je extrémně nízké, že se s tím vlastně jako moc politika dělat nedá. Takže tato statistika nás přiměla k tomu, že jsme si nechali zpracovat různé analýzy, teď jedna z posledních je přístupná na stránkách IPR, Institutu plánování a rozvoje, analýza bytového fondu z pohledu dostupnosti bydlení. Jsou tam právě popsány ty trendy a tahle koalice se už před dvěma lety zavázala, že všechny prostředky z prodeje a pronájmu obecních bytů půjdou do speciálního fondu a ten bude určen na výstavbu nových bytů. Obecní. Takže řekněme, že máme prostředky, máme ten cíl, ale nemáme nástroje, jak toho docílit. Vlastně se to tady nikdy za těch 25 let moc nedělalo, takže to nikdo moc neumí. Narážíme taky na nedostatek pozemků, myslím, že jako hodně v souvislosti s bytovou politikou je zpětá otázka pozemkové politiky, majetkové politiky, jestli má město dostatek pozemků, jestli náhodou ty, co by byly použitelné pro výstavbu, neprodává, odpovědi prodává. A pak je tu také otázka, jestli řešením je postavit na Černém mostě nějaký jako velký dům s, nevím, třeba prostě s 80 bytovými jednotkami, jestli bychom se spíš neměli snažit o nějakou diverzifikaci a například domluvu se soukromými investory, že když staví celou novou čtvrť, takže nějaký počet bytů na těch státech nebo městech západních, kde jsem měla možnost to trochu vidět zblízka, tak je to třeba až 25% těch bytů vlastně odkupuje město nebo stát a pak se mi hospodaří tím způsobem, že je tady pronajímá různým skupinám. Skupina nájemníků. Takže máme ten fond, máme, řekněme, politickou vůli postavit obecní nájemní dům a
ještě myslím, že není úplně jasné, že to bude architektonickou soutěží, protože to strašně jako bolí a taky to neumíme, tak to vám asi teďka jako neslíbím, ale já to jsem určitě toho zastáncem. A teď hledáme ty pozemky, už máme nějakou první analýzu, nějakých 12 lokalit. Doufám, že aspoň 2-3 z toho opravdu vyjdou a budeme tam moc začít připravovat ten projekt. Ale myslím, že i soukromí investoři s tím, jak se ten trh saturuje, jak ty ceny ke koupi rostou, takže už je téměř kupují jenom cizinci nebo ti, kdo se rozhodli vydat se cestou pronajímání systému Airbnb, tak že i pro soukromé investory nájemní bydle nebo nájemníci jsou potenciálními klienty a prostory pro nějaký zisk. Ty mluvíš o nějakém jednom konkrétním záměru, ale to je taková spíš, řekla bych, první vlaštovka, takže jestli je třeba i nějaká představa nějakého jako dlouhodobějšího vývoje. No, my máme ty vlaštovky tři. Jeden je, že kolegové vytáhli nějaký prastarý projekt, který chtějí realizovat, protože mají pocit, že to je jako rychlý, který může to být rychlý výsledek, a to je právě ta stavba toho domu na Černém mostě. Tak jsme nakonec řekli, že lepší něco než nic, takže se ten projekt teďka nějak oprašuje a bude se realizovat. Pak je tu program, kdy se městským částem budou dávat peníze na rekonstrukce toho, co ještě neprodali, a je to třeba ve stavu, že to je neobyvatelné, tak takových bytů je po městských částech také poměrně hodně, tak tam by nějak hlavní město za určitých podmínek bylo připraveno přispět. A třetí je teda ta výstavba toho, řekněme, vzorového projektu s architektonickou soutěží od základu nezatíženého nějakými novými experimenty. A za čtvrté, a tam jsme úplně na začátku, tedy jako moje velký sen nebo přání, domluvit se právě se soukromými investory, že určitou část toho bytového fondu za nákladovou cenu prodají městu, s tím, že město se zaváže, že nebude prodávat dál a bude pronajímat podle předem stanovených podmínek, tak aby, řekněme, nebylo podezření, že ten zisk, který mohl náležet tomu soukromému investorovi, se to přebírá město. Souvisí to také samozřejmě s tím, že potřebujeme, aby v každé čtvrti bydleli lidé bohatí i méně bohatí, a aby nám to nevznikala genta, ať už na jednu nebo na druhou stranu. No, tak si to představuju tak, že jako tady byla kdysi kampaně k úspěšný lidé jezdí MHD, tak by teďka mohla být kampaně k úspěšný lidé bydlí v nájemní bydlení. Děkuju moc a já ještě, než dám prostor vám do publika, abyste nám ani úplně mě, ale panelistům a panelistce mohli klást výdavé dotazy, tak se zeptám vás tří, jestli byste mohli říct třeba maximálně dvě nějaká zásadní koncepční systémová legislativní opatření, která pokud přijmeme, tak to zlepší podporu nájemního bydlení. Začněte, kdo chcete, kdo má třeba nejlepší slidu nebo mikrofon v ruce. Já za prvé si myslím, že mnohem důležitější je změnit mentalitu než nějaký umělý regulační principy. Jo. Takže to, co tady bylo naznačeno, a já si myslím, že se to opět vrátí, že pro mladí lidi nebude zajímavý, prostě budou chtít cestovat, budou chtít prostě být pohyblivý a přizpůsobovat se vlastně své životní podmínky tomu, v jaký se nacházejí situaci. Jo. A věřte tomu, když jako architekt prostě projektujete třeba rodinný domy, tak si uvědomíte, jakým procesem, jak rychle to vlastně pomine vlastně ta náročnost na to, že máte třeba 2-3 děti, že jo, pak jsou najednou pryč, jo, a jste v tom domě vysvědčili to, co tady bylo řečeno, že vlastně kupovat si byt na období, že jsem single, že jo, potom prostě mám rodinu a
jsem zase single nebo double, jo, tak, nebo nejdřív double, pak single, tak prostě to je opravdu, to přináší prostě problémy, který ty lidi, kteří jsou nahnaný tou ideou, že ten byt mám vlastně, že jinak je to špatně, tak to vlastně přináší určitě spoustu stresy plných situací, pak si představte, že se to zdění, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže si myslím, že důležitý je to mentálně to otočit, že to je prostě nesmyslný, to, co se tady zavedlo vlastně v 90. letech do myslí lidí. A druhá věc je zvláštní, jak jsou ty trhy rozdělený, že vlastně v bytový výstavbě téměř neexistuje, pokud to není nějaká ta podporovaná výstavba, neexistuje výstavba nových domů na nájemní bydlení a v sektoru administrativy zase neexistuje to, že by se to vlastně dělalo jako na prodej ty plochy, jo. Pokud neděláte nějakou komerční věc pro nějakou konkrétní firmu, jako je Siemens nebo tak. Čili tam je zvláštní, jak ty dva trhy jsou totálně oddělený, jo. Ty principy fungují úplně jinak. Jo. A jeden vlastně dál funguje na tom nájemním principu pro ty kanceláře a u těch bytů se to nějak nedaří bez těch podpor. Děkuji moc, možná jenom v reakci na to první bod, co jste zmiňoval, tak je dobře, že tuhle tu diskuzi tady vedeme, možná, že přispějeme malým kamínkem do změny myšlení o nájemním bydlení. Můžete i vyjít nějaké dvě opatření? Krátce, aby grantové výzvy nebránily soutěžní návrhy, protože prostě jim brání, jsou špatně nastavené, třeba i velmi krásou, vypisované vlastně nesystematicky na poslední chvíli a potom se všechno řeší ve strašném kvaltu a většinou špatně. Já bych hodně souhlasil s tím mentálním nastavením. A není to jenom to obecným nastavení ve smyslu cestování za prací nebo ve, nebo jak se mění sociologická struktura, což se samozřejmě strašně. Ale je to úplně to základní nastavení, který nám je dlouhodobě vštěpováno a který se učí vlastně na školách, jako přece to základní pochopení rozdílu mezi vlastnickým a nájemným, že přece se to vyplatí, ten vlastní byt přece, protože buď platím nájem někomu cizímu, nebo si sám splácím hypotéku. A ono to není ale tak jednoznačný. V tomhle případě bych odkázal na práci Martina Luxe ze Sociologického ústavu Akademie věd, sídlí tady hned za rohem, který právě vyvrací tyto mýty a ukazuje, jak vlastně funguje ekonomika vlastně drobného střadatele nebo občana, jakým způsobem se investuje a jakým způsobem vlastně fungují trhy ve smyslu dlouhodobé investice, že vlastně i ten trh s bydlením jako dlouhodobá investice z toho ekonomického pohledu vlastně vůbec není sázka na jistotu. Pokud samozřejmě chci za každou cenu a nevadí mi to, tak je to něco jiného. To s tím souvisí samozřejmě, nejde to oddělit. Ale pokud je pouze ten argument, to se přece vyplatí, tak se ukazuje, že to není zdaleka tak pravda, že to je mnohem komplikovanější otázka. Takže i to je nějaký důvod, jakým způsobem to mentální nastavení kdo má. A vidím to i na svým synovi, s kterým o tom diskutuju právě, protože je to třeba na gymnáziu velké učí. A druhá věc, tady bych zase se podíval do těch zahraničních příkladů, už to tady zmínila paní Kolinská, že skutečně obce nebo vůbec municipality jsou partnery, dostatečnými partnery vlastně soukromým stavebníkům, kteří nakonec určitě umí stavit ty domy lépe nebo ekonomičtěji. To byl jeden z důvodů, proč vlastně stát nechtěl, nebo proč vlastně nestaví, protože to dobře neumí, nebo efektivně to neumí tak nastavit. Nicméně ve světě právě z pohledu nějaké sociální udržitelnosti se snaží projekty připravovat tak, aby tam docházelo k nějakému sociálnímu míchání. A to samozřejmě souvisí se stavebním programem a souvisí to se s tou cílovou skupinou. Vím, že v Irsku mají program na to, že míchají z 10 dokonce vlastně investičních skupin různých, ať je to, co to různý městské organizace, nezávislé organizace nebo různý soukromé organizace, různé spolky a vlastně mají na to metodu a je to vyzkoušení, je to hodně třeba v Anglii, v Velké Británii, jakým způsobem na pomoci
nějakému dlouhodobému vlastně sociální, dlouhodobé sociální udržitelnosti, jejíž vlastně nájemní bydlení je základní podstatou. Jo. A to je ta nějaká diskuze potom obecně, jak má vypadat vystavení prostředí, jak má fungovat právě, aby bylo kvalitní, aby nedocházelo k nějakým sociálním úpadkům. A to jsou určitě jako nástroje, které jsou důležitý. Je otázka zase, ale jak to české prostředí na to bude umět reagovat. To se asi teď diskutuje. Děkuji moc. Petro, případně i ty máš ještě, kromě toho, co se teď děje v Praze, tak nějaké další nápady, co by se dalo ještě dál, jak by se dalo nájem bydlení ještě více podpořit? Já myslím, že by mohlo hlavní město téměř obratem nabídnout pozemky nějakým družstvům, skupinám lidí, kteří jsou jako připraveni do družstevního bydlení. Případně určitý jako prázdný, poničený budovy dávat k dispozici skupinám, kteří jsou ochotní do toho investovat. Třeba na Praze 6 bych zmínila jako ukázky z historie dobré a špatné praxe. Mě se to jako velmi povedla akce výměna větších bytů za menší. To byl speciální program zaměřený na seniory, kteří žili ve velkých bytech u soukromníků. Ty vlastně, když byli ochotni ten byt jako opustit bez dalšího, tak dostali nájemní smlouvu na dobu neurčitou nebo na dožití garantovanou v malém bytě, který vlastnila obec. To byl vlastně jako úspěšný program. Dále u starších lidí, kteří byli na nějaký věk, řekněme 80 let, tak jim naopak obec byla ochotná dorovnávat ten nájem, který vysoký platili za velké byty u soukromníků, tak aby se z toho bytu nemuseli vystěhovávat, protože bylo celkem jako změřitelné, že když takhle starého člověka přestěhujete někam do pro něj cizího prostředí, tak to nekončívá dobře. A naopak jako příklad špatné praxe, který také přetrvává až v dnešních dnů, je, že byty na velmi zajímavých místech, které jsou historicky v nějakém hodně poničeném stavu, tak místo, aby je ta obec pronajala někomu, kde je ochoten si to na vlastní náklady opravit, tak je vlastně s tím, že nemá na tu opravu, tak je prodává. To mi přijde, že jako, myslím si, že prostě dojíždí nějaká vlna a teď je otázka, jestli se z ní jako plynule přeneseme do nějaké nové kultivovanější éry, anebo jestli si budeme muset ještě zažít nějaký jako velký systémový problém, typu právě, že bude najednou v Praze prostě desítky tisíc domácností, které třeba nebudou schopny splácet ty 30 a více leté hypotéky. Myslím, že tak jako pořád visí ve vzduchu a jako pokud má municipalita nebo obec vlastně mít nějaké, řekněme, jako nějakou autoritu a mít nějakou moc, tak myslím, že k tomu jako nezbytně patří vlastní bytový fond, jo, i kdyby ho měla pronajímat jako bohatým cizincům. Děkuji moc a jak už jsem avizovala, teď je prostor pro vaše jakékoliv dotazy, komentáře. Prosím, můžu vám podat mikrofon? Dobrý večer, já se jmenuji Novák a pokud šnura stačí, já teda budu muset stát tady vedle Petry, se známe z první šestera. Zdůrazňuji nepřetržité od roku 1939 vlastně, takže můžu porovnávat přístup totalitních režimů k pronájmu i vlastně toho tržního způsobu. Jako zažil jsem diskuzi u jednoho stolu takhle mezi čtyřma očima s Václavem Klausem i se Zemanem a ty extrémy jsou jako obrovské. V tom roce 40 vlastně hospodaře zbyty říská ubytovací správa Vermachtswohnungsamt, tam vlastně hrozilo tomu pronajímateli nebezpečí zastřelení nebo v lepším případě deportace, pokud nesplnil nějaké podmínky toho podnájemce, který chodil v uniformě. Až po ty dnešní extrémy vlastně
prostřednictvím toho Airbnb, kdy vlastně nevíme vůbec, kdo bydlí, kdo je podnájemníkem toho bytu. Teďka jsme to slyšeli z té Británie, to znamená, i když si soused stěžuje na souseda, že teda to je extremista, tak vlastně se nic neděje a způsobí to i ve vyspělé demokracii jako zranění desítek lidí a smrt řady lidí. Jo. Takže to jsou ty extrémy, totalita versus demokracie, tak pro zajímavost. Já jsem teda bohužel nebyl na té první diskuzi a já jsem spoluzakládající člen občanského sdružení domu, jak tady bylo řečeno, takže v těch devadesátkách jsem hodně jako se tomu věnoval, teďka už to tak pozoruju zpozdálí. Trošku tady zápasíme s tím pojmem nájemní bydlení. Já jako to nájemní bych jako opustil to slovo, spíš já znám dobré bydlení a špatné bydlení. Jo. Dobré bydlení to je pro obě ty strany, pro toho vlastníka i pro toho pronajímatele. A to nájemní vlastně to je jako náhražka pro mě, protože třeba byty vlastnické, které projektoval tady pan děkan, které dostali tu architektonickou cenu roku na Hanspalce, tak dneska se běžně pronajímají. No. Najdete si na internetu za kolik samozřejmě. A vlastně i z vlastnického bydlení se stává nájemní. Jo? A zase z těch obecních bytů, o kterých tady mluvila Petra, tak se stává vlastnické bydlení a z toho vlastnického bydlení zase se stává nájemní a podnájemní bydlení. A i ty byty... Na panelisty a dotazy mít nebudu, já myslím, že tady je jasná cílovka, která má zájem o nájemní bydlení, takže bych jim chtěl říct nějaké jako věci, které by se jich mohly týkat, a tady taky strany zelený bydlení. Bydlení to je v podstatě téma pravdy politiků, jo? Z poslední doby vzpomeňme Zimolu, že jo, dřív to byl Stanislav Gross a tak dále, že jo? Čili jak si obstarat dotované bydlení nebo z poslední doby teda regulované nájmy státních zástupců a soudců, kteří mají na průměrné příjmy, bydlí v regulovaném nájmu. Co bych rád zdůraznil, teda jestli nájemní bydlení ano nebo ne, a to bych tady jako útočil trošku na architekty, které nezajímá moc jako ta cena, oni jdou spíš na ten honorář, ale tady nás všechny to musí zajímat, čili... Já když tak nechám asi zareagovat tady panelisty. Jo, jako pokud jste proti tomu, nebo pokud jste proto, abych odevzdal mikrofon, tak já ho odevzdám. No. Tamhle pán říká, že ne. Já jsem tady byl už v půl pátý, jo, takže ze tříhodinové diskuze se tady stává monolog 4 lidí na hodinu a 3/4. Vrací mikrofon, když tak třeba si s váma promluvím venku, koho to bude zajímat tady, když mě vyženou. No, rozhodně nemusím, že vás někdo vyhání a já bych ráda požádala panelisty o reakci. Tak diskuze, tohle si připomínalo spíš přednášku, ale já jsem chtěl říct, že mě pan navodil jedno téma, když jsme byli vyzvaný, jestli víme nějaký jednoduchý recept na to, jakým způsobem podpořit nájemní bydlení, nebo ono by to nebylo přímo to nájemní bydlení, ale to, co tady zaznělo, že vlastně dneska si lidi kupují byty, aby z nich dělali ty nájemní byty. A já jsem slyšel, že v Dánsku mají velice jednoznačný zákon, že každý občan může vlastně pouze jeden byt. To bylo strašně jednoduché řešení, to prosadit. Tak díky. A prosím další dotaz. Vy jste se tam zvuknul? Počká dneska mít banky a různé instituce, které mají finance na Bude si triviálně jako dělo práce, že prostě banka je někdo, dělo to je někdo a banku v podstatě jako principiálně nezajímá ta věc, který jakoby nerozumí, takže tomu se jako nadí nemusí. Možná ještě dneska se prostě firmy specializují, oni de facto za peníze bank se ty byty nakonec stavějí, že ty je půjčují i těm velkým developerům, jo, ty developři to nestavějí ze svých už spor, jo. Takže on je to vlastně takový zamotaný kolotoč a spíš jde od toho, kdo může dlouhodobě investovat a přemýšlet o tom, o té dlouhodobé návratnosti a nemyslet jenom na ty svý děti, že jo. Tak samozřejmě jsou to municipality, je to stát,
ale mohly by to být třeba i prostě nějaký penzijní fondy, nebo ten, kdo myslí na dlouhodobý ukládání peněz a dá se říct na jistý ukládání peněz, jo, takže tam já vidím taky cestu. Tak já dodal, že banky zprostředkovaně staví vlastně, nejenom, nejenom skrze půjčky, ale právě skrze nějaké fondy nebo zprostředkovaně, to by nám asi spíš lepo odpověděl nějaký ekonom tady, nicméně oni nejsou primárně ti, kteří mají tu znalost stavění, tudíž se k tomu, protože to je nějaká znalost, jako... Jako investoři si staví svoje stavby, které nutně potřebují, ale pokud ten objem peněz tady mají, tak se zprostředkovávají buď skrze půjčky, nebo skrze třeba fondy, anebo někteří váhají. Jo, to je takový jako běžný princip. No, tak tady pak Lábus vyslovil tu regulaci v Dánsku, že každý mohl vlastně tam jen pít, tak já se taky osmělím. Myslím, že to, co tu ještě dneska nezaznělo, že vlastně bydlení jako není přece jako úplně běžný jako komerční produkt, kdy jako buď ho mám, nebo nemám. Že jako bydlení je prostě nějaká základní lidská potřeba a je to vlastně statek, který by obec a stát měli garantovat, že je teda dostupný všem. A v tomhle tom prostě myslím, že tím lídrem opravdu má být prostě veřejný sektor. A že ten soukromý může jako spolupracovat, ať méně či více dobrovolně, ale že prostě lídrem toho tématu musí být obec, o které, nebo stát, o kterém se tady 25 let říkáme, že ho má být co není, protože jako neschopný a byrokratický a vlastně jako se ho trochu štítíme. Takže já bych jako se víc ptala, jako proč tam ty obce a stát není aktivní, že jo? Tak ten krach zákona o sociálním bydlení taky o něčem si svědčí. Prostě 3 roky nebo 4 se to něco připravuje a pak to skončí tak jako dostracena. Myslím, že to je jako velká škoda a taky se prostě musíme dohodnout na tom, že stejně jako máme třeba regulovanou cenu energií, tak vlastně jako mít znova nějakou regulovanou cenu nájemního bydlení, tak jako není otázka do diskuze. A poslední věc jsou ty náklady na bydlení celkové. Jedna věc je cena toho bytu, a druhá věc jsou ty náklady na to okolo. Tam myslím, že právě ty architektonické soutěže můžou hodně pomoct právě v tom, že vlastně se bude soutěžit i ta kvalita nebo ty náklady na celkové bydlení, nakolik je ten objekt prostě soběstačný energeticky, nakolik jak se tam hospodaří s vodou a podobné věci, které pak můžou na tu cenu bydlení to velký vliv. Děkuji moc a prosím, jakýkoliv váš další dotaz. Já se ptám, dáme tady dalej, je otázka, může město nebo má zájemnická vstoupit do téhle debaty z developy těch velkých urbánních celků, jako je Hlánský ostrov v budoucnosti, dneska je Smíchov, možná nákladové nádraží Žižkov, Bubny a podobně, nějakým dialogem, víme moc dobře, že jenom to nahrávám, aby jsme to tady řekli, jestli je možný vlastně se k tomu dostat, že by to město vstoupilo do toho dialogu s nějakým finančním bonusem, aby ty developři zajedno rozhodovali to bylo kvalitní, že tam byl zajímavý veřejný prostor, nejenom pro ty soukromníky, vlastníky těch bytů nebo pozemků, ale vlastně pro celé to město. A to město tím, že do toho dá určité finance, vlastně to bude regulovat a bude vytvářet ten zajímavý veřejný prostor i to dostupné bydlení pro občany. Jestli to je možnost, jestli řekneme, tahle koalice to byla schopná, i když jsou tady volby za rok a něco. Tak já myslím, že jsme urazili velký kus cesty v té komunikaci s investory o tom, jak budou stavět, jaké vlastně se jim dávají limity v tom, jak má ta nová čtvrť nebo nový blok vypadat. Myslím, že i když to jako zatím není vidět, tak v tomhle tom obě strany dost pokročily. Ale ještě jsme se teda nedostali na to téma, pro koho se staví, nebo jak je to pak s tím vlastnictvím těch postavených bytů. A já se to určitě chystám, my máme s developery takové jednou za plus minus 3 měsíce pravidelná setkání. To téma bydlení je tam připravené, asi to spadne do září, ale upřímně řečeno to, co jako teď
teďka jako největší otázka je, proč by to měli dělat. Proč by městu měli prodávat ty byty, no? Když vlastně jich jako na trhu míň než je poptávka. Co z toho budou mít, že jim ve čtvrti nastěhujeme seniory a strážníky a učitele, co z toho budou mít, když potom budeme by nám ty byty prodávali třeba levnější, než by je prodali na trhu nějakým ruským zákazníkům. Oni by měli mít ten zájem, že chtějí žít jako ve Vídni, nebo aby Praha se stala, řekněme, na tom žebříčku jako Ukrajina vyjde, nechtějí být, aby to bylo někde na nevím. To souvisí s tím vlastně s tím pozemku, jo? Třeba v té Vídni, to nově vznikající čtvrť Aspen, tak tam prostě to bydlení, které patří městu, je, už jako vlastně bylo první postavené, už tam ty lidé bydlí. No a na otázku, jak je to možné, odpověď zní, no ty pozemky patřily město, byla to jedna z podmínek toho, řekněme, PPP projektu. Prostě ten investor, který tu soutěž vyhrál, tak tohle měl jako jednu z podmínek. No. Takže... No. Já bych myslím, že všechno je prodané, vím, jak je to ve Vědní, jak je to v Háfanci, ty vám budu. Otázka je, to mě napadlo teď, kdyby město třeba přišlo, město tlačí v tom, že dáte jim tlačí. Povolení, nebo se domluvíte, že se tam stavět bude, on by měl budovat veřejný prostor. Kdybych třeba obráceně napadlo dobře, tak se tady bude nějaká čtvrť a to město by to mít některé ty byty, nebo to nějakým způsobem mít zainteresovat, jestli by nemohlo třeba zaplatit na konci veřejný prostory. Když pojďme se domluvit, když se na tady zároveň čtvrt a výhodu budeme teda investovat. No, pojďme to vytvořit společně, tu nějakou jednotku, nebo prostě ten urbání celé. Město do toho napadá ty peníze do ten veřejný prostor, tím si to nějak vyreguluje, protože si tam určité vztahy. Ten investor tam vlastně šetří nějaké finance, budete dělat tak velký. Prostředky to samozřejmě dohoda dělat, jo. Ale jaká je dneska možnost tam manevrovat si pro to město, když nic nemá, že? No, moje strategie, já ji teď řeknu, a stojím taktický, ale já ji teď řeknu. Neříkejte to nikam dál. Já myslím, že se prostě město musí připravit na chvíli, kdy ten trh vychladne. A ty soukromí investoři budou rádi, že to město přijde a řekne, my tady koupíme čtvrtinu těch bytů, protože víme, co s nima. No, takže já myslím, že teďka potřeba se prostě připravovat a mít jakoby nachystaný ty struktury, jak ty byty pak dál jako používat a čekat na to, až ten jako přehrátej trh prostě opadne. Myslím, že to je, když se to dočkáme. Já bych chtěl říct, že pokud povolování stavby bude tak komplikovaný a bude mu kladeno takový bariér, tak je tak nevychladné. Já bych jim ještě řekl, že stát má ještě jeden problém, a to je legislativa o veřejné podpoře. Když do něčeho nalije peníze, tak tam nesmí vzniknout podmíněně dlouhodobu žádná komerční aktivita. Narážíme na to u běžných projektů, kdyby třeba přes nějaký dotační tituly se pomohlo třeba určitá veřejné prostranství aktivovat, výrazně přestavět, ale najednou tam nesmí mít, třeba po dobu 20 let, najednou nesmí vzniknout nic, co by přinášelo zisk. A tam najednou dochází k nějakým limitům, takže souvisí to, a to jsem se dotknul jedné věci. Jo, ta legislativa samozřejmě se týká i vystaveného prostředí, co můžeme stavět, co nemůžeme stavět, jaký máme konformy, jak se může do toho investovat, jestli stát je dobrý hospodář, co to představuje. Vidíme to na strachu vlastně celá do určité míry pochopitelným mnohdy nějakých starostů něco udělat, protože vlastně se bojí, že někdo je zažaluje zákon o veřejných zakázkách, má třeba nějaký finanční limit a všichni si ho stejně schválí zastupitelstvu, že ten limit místo 2 miliony je prostě třeba 20 tisíc a všechno se soutěží. A teďka takže je to nějaký víceméně celospolečenský téma, jak posunout vlastně něco, co se skutečně může jmenovat finančně dostupné území dál. Díky. Tamhle vzadu byl další dotaz. Mě zajímalo, jestli je reálně potřeba zastavovat další kroky. Třeba jenom tady vkáze spousta prázdných kroků. Prostě moc na tom člověk škodě, jak si to stavějí žáky na prvkázku, že teďka to je prostě 60% toho bydlení, staví se další.
máte úplně na mysli, protože jste zmínil třeba Vlackov, který je klasickým brownfieldem, který je určen k zastavění. Jo. Nicméně měli bychom se bavit o tom, že město by se nemělo rozšiřovat do krajiny, ale mělo by se skutečně zajímat o ty volné pozemky v intravilánu nebo ve městě samotným, protože v tom tkví potom určitá kvalita. Město, když je nesrozumitelné, nekompaktní, nefunkční, tak je dlouhodobě neudržitelné. Jo. A v tom brownfieldy, volné parcely, proruky, to všechno jsou strašně důležité věci, kam by se skutečně měla zaměřit eventuálně další výstavba. Není možné si myslet, že se obejdeme bez výstavby, začít se podívat, jak funguje vůbec stáří fondu a jaký má relaci, co se kdy musí obnovit a tak dále. Ale není to o tom, že bychom se měli dál rozšiřovat do krajiny. My se tady bavíme vůbec o městě, bavíme se o sídlištích, ale vesele dál vznikají další plochy rodinných domů stále dále a dále, nebo je o tom, že to se děje 25 let. Takže určitě bychom měli mířit právě do toho kompaktního města. Praha v tomto určitým slova smyslu, co se týče předpisů, udělala velký pokrok, ale měli bychom se dostat do legislativy i celostátní. Jo, abychom skutečně nezastavovali krajinu, ale posilovali právě kvalitu nějakého kompaktního, srozumitelného a kvalitního města, které je čitelné a má jasně řečené věci, které jsou zastavení a které jsou třeba parkové. Jako doplním, že by přesně je vlastně to mít nějakou strategii, vědět, jaký vlastně město vlastní pozemky a domy a vlastně mít jako o tom představu, co vlastně ještě k dispozici, což většinou moc nebývá a není to ani moc třeba dobře vizualizované. Takže se možná rozhoduje potom to vedení města poměrně jako nekvalifikovaně, protože vlastně na představu o tom, co všechno vlastní. Ja, takže to je dosti téma a zároveň pokud to je, tak jsou třeba i hodně starý data, protože že to jejich vlastně aktualizování není až tak jakoby rychle, jak by bylo vhodné. Jo? Jak mi tvrdil, že vlastně Praha má data starý 3 roky o bydlení, takže se vlastně rozhoduje podle něčeho, co už je zpátky 3 roky. Takže možná jak to je to být jako důslednější v tom získávání těch dat a vědět, jaké vlastně má možnosti a dobře je vizualizovat, aby vlastně bylo možné se rychle na tím rozhodovat. Tady vlevo se paní hlásila, tak jestli dovolíte, já jí dám přednost, tak to si. Tak já jsem určitě zastánce toho, aby ten nemovitosti nebyla tak extrémně nízká, jako je teď. A aby zohledňovala to, jestli ten objekt je nebo není využíván. Zároveň bych jako byla opatrná v nějakém mistrování soukromých vlastníků ohledně prázdných budov, když hlavní město i městské části jich mají jako požehnaně sami. Tak bych doporučovala nám jako zástupcům města, aby jsme nejdřív jako ukázali, jak to dovedeme z těch nemovitostech. Jenom na Praze 6 například, když vystoupíte na Hradčanské, tak už tam přes 8 let je prázdný dům na velmi lukrativním pozemku na rohu Dejvické a Bubenecké, nebo na Vítězném náměstí. Vlastně velký domov pro seniory opuštěný řadu let, prázdný, chátrající. A určitě konverze starých opuštěných budov je způsob, jak taky získat nové prostory pro bydlení a asi za podstatnější cenu než stavět nové. Jinak se shoduji s tím, co tu bylo řečeno, že Praha má určitě stavět, nebo má se v Praze stavět a doufám, že jsme právě za ty poslední třeba 3-4 roky proměnili to vnímání v tom, že je nemravné stavět na zelené louce a je potřeba stavět na těch brownfieldech, které jako, kde bojovat za to, aby zůstaly tak, jak jsou, nedává snad smysl vůbec nikomu. Můžete zeptat na zároveň na kolegu, dá se vůbec měřit, jo. No,
třeba zapomněl. Ona to debata je stejně vedena pořád v jednom tématu, tak... Já jakoby doplním, to jsou jako samý architekti, případně jako pozicení, to je žádný ekonom, jo? Čiže vlastně taková obrácená situace, mají být všude ekonomové, žádný architekti. Takže dám příklad ze Semil, kde vlastně nějaký brownfield, který je schátralý, ale vlastně město jako se s tím vlastníkem neumí dohodnout, protože prostě pro něho je zajímavější, že ten brownfield je prostě zástava bance nebo něčemu, jo? Že vlastně jsou asi nějaký komplikovaný vztahy ekonomický, který v podstatě demotivují ty vlastníky tomu, aby ty prázdné domy, prázdné vlastně plochy používaly jinak, než třeba jako bankovní zástavy. No ale bohužel to není dělat nějakou budžetku. Včera bych se zareaguju na ty prázdné byty, ne? Je otázka, proč jsou třeba prázdné, proč se třeba něco neopravuje. Mluvím z vlastní zkušenosti, kdy se nám podařilo získat v podstatě stavební povolení po 10 letech práce, protože neustále do toho někdo se odvolává zcela účelově a ten proces získání stavebního povolení je v Praze úplně absurdně nastaven, jo, protože není možný, a nebavím se o stavění a zelenou co o rekonstrukci. Není najednou vůle jinak, jak posunout třeba ten proces ve výstavbě. Ještě prosím teda o reakci. Já na ten Kolínsku, jestli to město, které dneska má dost velké finance, nemůže vstoupit do toho, že by některé pozemky od těch vlastníků dneska vykoupilo, když řekneme dost draho, si by došel k tomu koncenzu a vlastně bylo schopný modelovat nebo vytvořit nějakou novou městskou část podle sebe nebo nějaký jistý. Myslím, že ta nálada kupovat pozemky od soukromníků tu pomalu vzniká. Ale zatím ty, co jsme si jako vyhlídli a měli bychom o ně zájem, tak nejsou na prodej. A naopak teda k mému údílu stále pokračuje jako tendence ty pozemky, i když jsou velmi zajímavé, tak je prodávat. Tak třeba zítra jdu do rady prostě další tisk, kde se budou prodávat lukrativní pozemky na Julisce. Vychází to prostě z té bezradnosti, že ta obec jako neumí ten development, takže ho radši prodá soukromníkovi, který tam ty byty v úzovkách obratem je schopno postavit. A chybí nám vlastně nějaké základní dovednosti, no. Jako chybí nebo nejsnad? Mě řekněte chybí nebo nejsnad? Já navrhuji, aby jsme zapojili do debaty v těch dalších. Ještě jednou, já jsem teďka nerozuměla té otázce. Jako? Chybí ta dovednost? Chybí ta dovednost, no. Jako, teď už jakoby trochu to... A to si můžete se na poradce, když je tady Jan, který má radní v Praze s veřejným prostorem, co si myslím, že by uměli i tady místní architekti, tak domluví se v Hafen City, jak to dělali nebo v Aspenu ve Vídni, je myslím, že strašně jednoduchý. Už jsme tam byli, no, jako se podívat. No, ale mě těch stoví, že by to místo bylo. Já navrhuji, že teda zase vlastně přesuneme se na druhou stranu. Vy jste měla ještě jednu otázku a vidím potom vás, tak ne, vám dám slovo. Já jenom ještě těm prázdným domům, ten příklad, co jste uváděl s tím, kde si to tím stavěním povolením, která se spíš výjimka, ale jestli se nedá bránit nějak jako ty spekulaci, kdy jsou ty prázdný domy jakoby záměrně prázdný. A ještě druhá věc, k tomu rozvojem území, jestli se nedá nějak zařídit to, aby právě tam to město se dalo jako podmínku, že teda nějakou část těch domů nebo bytů odkoupí od toho majitele nebo odkoupí část toho pozemku a že by se tam prostě stavit nebude, nebo jestli to není jako řešitelný takhle nějakým způsobem, i když to město v tuto chvíli nevlastní, že by to bylo lepší samozřejmě opačně, aby si to město chalo ty podmínky, když měl ten jako další část provozu, ale když ho nemá, tak jestli i tak to není nějak potřeba řešitelný. To nějak říkám, ty pozemky, o které bychom třeba stáli v těch brownfieldech, tak v tuto chvíli nejsou na prodej. No. Tak jako, prostě na ten nákup a prodej musí být dva. Peníze na to máme a ta vůle ty pozemky někde nakoupit a zacházet s nimi, řekněme, ve prospěch obce už to taky je, ale teď se čeká na to, jestli to potom někdo prodá, respektive jestli tam bude dohoda na té ceny. Vzhledem k tomu, že jsme přímo v přenosu, nemohu říkat, abych nezvýšila jejich cenu. Tak já dám slovo pan Tantle. Já bych se rád zeptal k tématu, které se načetnul David Tichý předtím, a to se týká deregulace, která se skutečně udála. Liberální kapitalista zvítězil, je to nějakých
co jsme za tu dobu zjistili? Bylo to skutečně tak zásadní téma? Proměnila se Praha? Nebo jako co vlastně se teda stalo po té, co tahle ta meta byla dosažena? Nevím, jestli to umím říct úplně přesně, ale skutečně jsme asi jako společnost museli tuto cestu projít. Myslím si, že akorát k ní mělo dojít samozřejmě mnohem dříve a ty vlády měly mít větší odvahu. Hezky se to samozřejmě zpětně říká, abych asi nechtěl být pěťku, ale zpětně se to ukazuje, že ten proces byl příliš komplikovaný. Nicméně výsledkem deregulace se nestalo to, co většina předpokládala, to byl skokový nárůst nájemného. Stal se dost často i pravý opak, že tam, kde skutečně došlo potom k kompletní deregulaci nájemného, tak někde i nájmy poklesly. Jo, a byl to vlastně velice zajímavý efekt, který do určité míry souvisí i s tím do dneška, že se nájemní bydlení vlastně nevyplatí postavit, protože je nájemní právě tak nízký. Jo, takže to jsou procesy, které se měly odehrát dřív a fungují takovým způsobem, že do něj zasahují příliš mnoho vlivů, které tady asi teďka budeme schopni identifikovat. Možná bych řekl zajímavý model ze Švédska, který je velmi specifický. Tam funguje sdružení nájemníků tak, že je to poměrně velká společnost, která zaměstnává několik set lidí. A oni každý rok dohadují novou výši regulovaných nájemů jako v rámci své země. To znamená, to, co tady byl určitý předpoklad, že deregulace je správně, a tím způsobem se ukázalo, že ano, tak ve světě naopak dochází k různým systémům regulace, které nemají vážný dopad na fungování nebo na kvalitu, ale v současné době se i v rámci vyspělých ekonomik hodně hovoří o tom, jestli se má právě regulovat nájemné s ohledem na jeho prudké zvyšování, které je právě ovlivněno různými makroekonomickými a společenskými vlivy. Takže ta diskuze existuje, možná bych zmínil tady na výstavě, je věnováno několik panelů v ženevské chartě udržitelného bydlení, co to představuje a ukazuje vlastně tu celkovou systematiku, co vlastně je důležitý v rámci kontextu přemýšlení o bydlení, o tom, co je to udržitelnost, a že to není jenom ekonomika, ale že to je nějaký neuvěřitelně dlouhý provázaný seznam, kdy musíte koordinovat mnoho věcí, abyste dokázal správně odpovědět třeba na vaši otázku. Není to tak snadné. Já bych zase věřil těm přirozeným cestám regulace. Prostě není třeba regulovat, když je dost bytů. Není třeba regulovat, když 70% bytů je městských, že? Tak to město si vytváří to prostředí a ten svým způsobem prostě nespekulativní nájemní. Čili já si myslím, že to prostě všechno souvisí s tím, že jsme se zbavili a je to typický pro všechny postkomunistické země, že mají prostě strašně malý podíl nájemního bydlení. Jo? A samozřejmě ty města, stát již nemá vlastně možnost to ovlivňovat i výši toho nájemního, takže když vlastníte 70% bytů ve městě, tak jste v jiné pozici, když než Praha vlastní, kolik jste říkala, 6,5 nebo 8 tisíc bytů. Tak se tím nemůžete vůbec na trh ovlivnit. Tak děkuju moc a já jenom chci avizovat, že vezmeme poslední dvě otázky, protože ta kolická se musí ještě přesunout na jednu další akci, což si myslím, že je chválihodné a obdivuhodné vzhledem k pravé noze, která není v kondici momentálně. Tak prosím ještě dva dotazy. Tak vy a potom vy. Jestli můžete klidně mluvte bez mikrofonu. Abych to nechtěl slyšet, já půjdu takhle. Prosím vás, všichni nemáme rádi matematiku, ale já si dovolím ekonomicko-matematické okénko, protože bez toho se nehneme v tom nájemním bydlení. Když to zkuste zestručnit maximálně. Já to zestručním. Když si budete chtít, tady pak bude komentář k tomu, co řeknu, jestli s tím je souhlas nebo ne, to mě stačí. Když si budete, ta otázka bude komentář k tomu, co řeknu, jestli to tak je nebo není. Tak možná, že jste si to řekl místo toho, abyste vysvětlilo, že tak, to chcete říct. Takže když si chci být pronajmout, čili když jsem nájemce, hledám byt na internetu, když jsem pronajímatel, chci ho
na trhu realizovat. Jsem developer, za kolik to postavím? Jsem banka, chci vám půjčit, za kolik? Tak musím vědět tu cenu. Cena je základ, čili vy si to najdete snadno večer, za kolik umíme postavit metr čtvereční. Mimo Prahu 40 tisíc, Praha o 40, 70, 100 tisíc korun. Kolik je nájem toho metru čtverečního? Najdete si 150, 200, 300 korun za metr čtvereční. 300 korun za metr čtvereční, to už je hodně, to jsou třeba tady pana profesora ty byty. Teďka k tomu ta návratnost, to zajímá tu banku. Když teda do toho dám 100, za jak dlouho se mi to vrátí? Čili dneska jsem se díval do novin, ve Velké Británii návratnost studentské bydlení, seniorské bydlení. Držte se židle, 16% ročně je návratnost. Podle paní doktorky Firstové z ministerstva financí z doby regulace nájemného ta hovořila 4,5%. To znamená, že chcete říct, že návratnost nájemního bydlení je nižší než návratnost vlastnického bydlení. Rozumím to správně? V tuto chvíli já to nerozlišuju, protože jsem hovořil o tom, jak se nám to přelévá, jak trh reaguje. Tak jo? Čím více mi budete skákat do řeči, tím dále budu hovořit. Čili, abyste to pochopili, když je roční návratnost 5%, znamená to, že 20 let se mi vrací to, co jsem do toho vložil. Ne každý, kdo to poslouchá, to umí. Podle Roberta Kiyosakiho je návratnost 6%, čili to je 16 let se to vrací. Čili tato čísla, i když nenávidím matematiku, musím znát a na úrovni žáka základní školy musím s těmi čísly operovat. Jestliže nájemné reguluji pod cenou, za kterou se to postavilo, to znamená pod těmi 40 až 100 tisíci, jestli stavím mimo Prahu nebo v Praze rekonstruuji v náročných podmínkách statických a tak dále, musím teda vlastníkovi tu újmu, kterou jsem způsobil deregulovací rovnat. Čili Česká republika má žaloby v Bruselu, je to vlastně největší hromadná žaloba na újmy způsobené regulací nájemného. Tak děkujeme za doplnění a já dám prostor ještě tady kolegovi v přední řadě a potom vás nechám všichni eventuálně zareagovat na ty obě dvě otázky a pak Petru propustíme na další akci. Já mám otázku z pozice mladého člověka, který se právě rozhoduje mezi tím nájemním a vlastnictvím. Já se, že se tu situaci nějak musíme sledovat a zdá se mi právě, že ty developerské společnosti, že se tady asi teda staví málo kvůli těm vysokým regulacím. A zavěz, ty byty, co se staví dneska, jsou hlavně luxusní. A prostě dneska se žádný byty pro nám, to jako střední třeba nižší vrstvy. A nevidím úplně moc budoucnost toho, že by ty developeři stavili nějaký momentálně nějaký jako levnější byty. A zároveň tady padlo, že stát jakoby není schopný stavět ty byty jako efektivně a levně. Tak jakoby jsem se chtěl zeptat, jak je to z toho výchlidisko a jestli teda vidíte to tak, že třeba to nájemní bydlení se třeba jednou bude opravdu čas snižovat, nebo to bude spíš stoupat. To jak to vidím, tak to právě bude spíš stoupat a momentálně ty hypotéky jsou ještě jako celkem dostupný a levný. A to je spíš otázka na Petru Polícku, která mám jestli teda... Tak já jí dám slovo jako první, ale prosím vás případně o reakci na obě dvě oba ty příspěvky. Mně se jako nejschudnější cesta jeví, že město má pozemek, najde si soukromého investora, s kterým se dá dohromady, řekne mu, tady se prostě postaví dům, půlka bude naše, půlka bude vaše, to jsou pravidla. Vyberete na vědomí, že v té naší půlce prostě budou nájemní byty, ten zbytek si pak dáte na komerčním trhu. To myslím, že je nejschůdnější cesta cíly, kdy to město nepotřebuje mít žádnou jako moc velkou dovednost, jak stavit rychle a levně kvalitní dům. A druhá cesta je podle mě přes to družstevní bydlení, že prostě se nějaký penzum pozemků vyčlení pro tenhle typ stavění a ty pozemky se prostě družstevníkům pronajmou. Já s tím to souhlasím teda. Je potřeba si uvědomit, že není jenom soukromé bydlení, nebo že by stavili obce. Jsou různé jiné formy.
A když se podíváme do světa, tak jsou to právě různé spolky, jsou to družstva, jsou to ale skupiny lidí, v Německu známý Baugruppe nebo různé formy komunitního bydlení, pokohozy. A jsou to, je potřeba v podstatě najít způsob, jak nezabránit vzniku různým systémům bydlení. Protože legislativa do určité míry produkuje, nebo i nějaká společenská konvence produkuje často nějaký směr a idea, no, optimální situace nastane, když bude možné to bydlení stavět různými stavebníky, jo, což přinese určitě nejenom nějaký sociální mix, ale i do té ekonomické roviny a míry dostupnosti toho bydlení to zásadním způsobem bude mít. Druhá věc je, zaznělo to tady, co se týče ekonomie. Hrozně je důležitý, jak jsou ty peníze načasované, jak dlouho předpokládáte, že se vám vrátí. Jo, takový standardní úvěr developera se pohyboval kolem 5-6 let, kdy potřebuje vlastně ten soukromý stavebník, aby se mu ta investice vrátil. A snažil se vždycky o co nejrychlejší prodej, aby mohl pokračovat dál. Když se podíváme do vlastně té vyspělejší části Evropy, tak je vlastně ten druhý extrém. Dánsko, když staví dostupné bydlení, tak má tu návratnost rozvedenou do 50 let. Je to teda složitější systém. Ale když si ty peníze rozpočítáte na 5 nebo 50 let, tak je to samozřejmě taky úplně něco jiného. Ale pak to souvisí se způsobem vlastně provozu, se způsobem vlastně zacházení s tou nemovitostí, že protože nikdo nechce, aby se vybydlela, kdybyste za těch 50 let měl mít jakoby nový dům. A teďka to je nějaký vliv, co to prostředí vlastně znamená, jak dlouhodobě funguje, jak jsou tam lidi spokojení, jak to stavíte, dostáváme se do kvality architektury, do prostorových vlastně vazeb. A určitě je to i o tom, jak skutečně obce a municipality budou umět komunikovat se soukromými investory. A je to určitě to je nějaká možnost, když budou města sebevědomí poměrně, budou mít nějakou znalost o té věci a budou mít dostatečný nástroje, aby komunikovali a hledali nějakou společnou vizi, tak společně s těmi nástroji, aspoň tak, jak to můžeme vidět právě jinde, je určitý předpoklad, že budeme směřovat k hledání nějaké dostupnosti. Já vám doplním, že kromě toho motivování informálně taky dobrý motivovat i zachovávání, protože tady bylo poměrně hodně důležité, aby se v těch 90. vlastně jako rozpadaly, protože se vlastně převáděly všechny na soukromé vlastnictví, takže mám pocit, že tam asi byla nějaká jako mimo toho stigmatu i nějaký jako faktický problém, který to způsobil, takže vlastně nejen to motivovat, aby to vzniklo, ale potom vlastně motivovat to, aby to i vydrželo. Jakoby ta alternativa, která tím pádem může být třeba jenom formální, ne úplně, se vlastně rozpadne. Já bych chtěl ještě reagovat, že ono se to možná jenom na první pohled zdá, že ty byty jsou všechny ve stejném standardu, jo? Ty byty se staví v různých standardech a jak se říká prostě mezi investorama, prostě cenovou úroveň toho bytu, ta vychází vlastně z té lokality a podle toho se vlastně ty byty taky se realizuje ta cena za metr čtvereční, jo? Ale ta rozhodně není 100 tisíc, které padaly ty sumy, ale prostě pohybuje se dejme tomu od 20 do 40 tisíc za metr čtvereční, ta realizační cena ze 40 tisíc už je jako slušný byt, ale ono je to totiž skrytý v tom, že prostě máte lepší podlahu, lepší umyvadlo, lepší rozvody, prostě, jo, tak v tom je, ono to na první pohled vlastně vypadá pro laika stejně, ale je to vlastně ve standardu toho výrobku, který běžný laik vlastně nepozná. No, takže to si myslím, že že to není stavěný úplně stejně, ale popravdě řečeno, třeba mě zajímalo, proč se nestavějí i pro mladý lidi třeba holobity, protože já bych si prostě rád koupil byt s betonovou podlahou a dal si tam na ní, co chtěl a prostě s minimálně prostě vybavený byt a tohle to prostě nějak nejde, protože je ten nejnižší standard s nějakou plovoucí podlahou, kterou bych tam vlastně já stejně nechtěl, jo, ale na nějaký vyšší standard bych neměl v mládí a ani teďka možná tak vlastně tohle to nějak nefunguje, aby se stavěly byty v sudovém stavu. Já skučím to záležit na hládě,
já se omlouvám, necháme zareagovat paralizu, pak vy a potom skočíme. Já doplním to vlastně, někde neudělá ten soukromí, že ono vlastně nepůjde tu cestou jakoby něčeho, co je teda jako riziko, takže to je vlastně právě věc, proto město by dokázalo takovýhle vlastně alternativy předpředpát. Prosím, ve dvou větách a potom skočíme. My staví projekt Hangul, co vyhrál Miss Vanderovec před celý týdny, před měsícem. A vlastně přesně to jsou udělané, je to rekonstrukce budov ze 70. let. A tady je ten archivy se ještě dalšími komply a podobně. A jsou tam vytvořeny vlastně holby. Potom, konec. Takže to se stalo 500 bytů, 500 holby. Takže byla to odvaha. Oni vlastně sehnali lidi, kteří měli o tohle zájem. Tohle způsobem šla ta rekonstrukce, nebo ta idea rekonstrukce. A získala to cenu Miss Vanderovec. Za nejlepší bydlení. Že ta cena se dneska posouvá, že to není za ikony, ale vlastně je tím směrem v tom Holandsku do sociálního tématu v rámci architektury. Takže ty cesty tady jsou. Děkuji moc ještě krát. Tak krátce družstevní bydlení vzniká, znovu se jakby reaktivuje a já bych třeba kupuju taky družstevní byt, mají IT to staví a to je družstvo stavbař, který existuje od 60. let, ale i ten Filip staví důstavní byty, takže to naštěstí jako už vzniká. Tak jo, tak děkuji moc krát za obě dvě doplnění, zejména za to vaše, kdy jste se zase vlastně vrátil docela elegantně k výstavě, která bude ještě k vidění do 16. června tady v galerii Jaroslava Fragnera, takže ti z vás, kteří ještě neviděli, tak si ji určitě nenechte ujít, protože se tam dozvíte spoustu dalších zajímavých informací, ať už o historii, podpoře nebo potřebě nájemního bydlení, nebo i o těch zajímavých projektech. Já moc krát děkuji všem panelistům a panelistce za dnešní účast. Děkuji vám všem taky za to, že jste přišli, že jste diskutovali a přeju vám hezký zbytek večera a mějte se pěkně.